Tak dobrý večer, já vás vítám u webináře společnosti Lynx. Jmenuji se Šimon Janů a dnes se podíváme na nastavení platformy pro intradenní obchodování. Než začneme, tak já bych vás poprosil, jestli do chatu můžete potvrdit, zda-li se slyšíme a vidíte teďka zelenou plochu. Tak vypadá to, že je všechno v pořádku, já vám děkuji. Zde, když tak kontakt na mě, kdybyste měli po skončení nějaké dotazy, tak můžete tady psát teda na s.janu@linksbroker.cz. Jenom než začneme, tak musíme říci, že se jedná pouze teda o vzdělávací webinář, nejedná se o žádné investiční doporučení. Takže já vám dám chviličku na to si to přečíst. Mezitím si můžeme nějak shrnout, na co se dneska zaměříme. Tak já myslím, že teorii vlastně k tomu nějak probírat nebudeme, protože to dělá většinou kolega teďka. My se podíváme teda, jak přímo si nastavit tu platformu, aby jsme si ulehčili co nejvíce to obchodování. Zvlášť při tom intradenním teda potřebujeme reagovat poměrně rychle na ten vývoj toho trhu, takže k tomu se to budeme snažit co nejvíce uspůsobit. Ještě zde, když tak teda kontakt všeobecný, můžete nám zavolat samozřejmě nebo nám psát na info@linksbroker.cz, takže jakmile byste měli nějaké dotazy, tak nás určitě kontaktujte. Tak přejdeme rovnou do té platformy tedy. Já už ji mám pod tím otevřenou. Tak, předpokládám, že všichni už znáte platformu, takže se nebudeme zatěžovat tím, jak vyhledávat věci nebo ty různé tituly a tak dále. Podíváme se na záložku účet zde, nebo na tu ikonu, která pro nás bude poměrně důležitá. Vlastně důležitá věc je, že u maržových účtů, pokud obchodujete teda na páku, jsou omezení na amerických akciových trzích. Jakmile vy máte účet, který má hodnotu nižší než 25 000 dolarů, tak spadáte do omezení, kdy můžete mít maximálně 3 intradenní obchody v jednom pracovním týdnu nebo v pracovních 5 dnech. To vlastně uvidíte tady, v tom zbývá intradenních obchodů, tak já tady mám neomezený, protože zde je teda vyšší hodnota toho účtu než 25 000 dolarů. Jakmile tuto hodnotu nemáte, nebo máte nižší než 25 000 dolarů, tak se vám zde objeví závorka a v tom budou různá číslice. Můžete tam mít například 3333. To znamená, že jste ještě neprovedli žádný intradenní obchod a máte teda plné ty tři obchody intradenní. Jakmile provedete intradenní obchod, tak ono se vám to začne snižovat. Takže vy uvidíte, že tady budete mít 5 číslic a vy vždycky uvidíte, že ten den můžete udělat například 2 a následující den už 3 a tak dále. Tak další důležitou věcí, pokud obchodujete na páku a budete chtít vlastně ji využívat maximálně, tak zde buďte především obezřetní s tím, aby aktuální nadměrná likvidita a speciální záznamový účet byly vždy v kladných hodnotách. Jakmile by se přiblížili k nule, či dostali pod nulu, do záporných hodnot tedy, tak vám hrozí margin call. V tom případě dochází k tomu, že systém vlastně automaticky začne uzavírat ty maržové pozice. Uzavírá je do té doby, dokud nebude mít zase tu aktuální nadměrnou likviditu nebo speciální záznamový účet nad tu nulovou hodnotu, tedy dokud se nedostane do kladných čísel. Ta platforma ještě neuzavírá pokusech ty pozice, ale uzavírá je po lotech. U akcí to znamená, že to zavře rovnou 100 kusů.
Pokud máte teda pozici, kde máte třeba 60 kusů nakoupených a vám by stačilo prodat jednu akci na to, abyste si tu nadměrnou likviditu zvýšili do kladných čísel, ta platforma to takto nedokáže vyhodnotit, ale uzavře vám rovnou těch 60 kusů. Tak tady už je dotaz na ty tři intradenní obchody. Nejedná se to o omezení společnosti Lynx, ale je to dáno americkým regulátorem. Tedy na těch trzích se opravdu tímto způsobem nesmí obchodovat. Jakmile máte teda účet vedený na svoje jméno, obchodujete sám na sebe, budete spadat do tohoto omezení. Samozřejmě jsou tady společnosti, které potom mají hromadné účty pro všechny klienty a tím se tomu vyhnou. Vy se tomu můžete také vyhnout tím, že budete používat například ty CFD kontrakty. Tam je důležité vědět, že pokud byste drželi dlouhodobě, tak vlastně vy platíte úrok z celé té pozice. Takže tyto CFD kontrakty se používají opravdu především na to intradenní obchodování, především na těch akciových titulech, teda kde jsou tyhle ty omezení, protože tím vy je obejdete a nemusíte teda už potom řešit ty tři intradenní obchody. Tak to bylo teda k tomu účtu. Tak, jak už jsem zmínil, na to intradenní obchodování se používají, nebo hodně často se obchoduje s těma CFD kontraktama, pokud máte ten nižší účet než 25 000 dolarů. Dále se především obchoduje teda například Forex, někdo obchoduje futures nebo akcie. Záleží samozřejmě, co vám vyhovuje. Je důležité, aby se jednalo vždy o likvidní tituly, teda abyste mohli vstupovat a vystupovat z těch pozic vlastně rychle a poměrně levně, aby tam nebyly velké spready vlastně na burze mezi nákupem a prodejem. Tak my rovnou přejdeme teda, můžeme se podívat třeba na ty CFD kontrakty. Já si mi tady mám nějaké předpřipravené. Toto jsou CFD kontrakty na indexy, potom jsou tady přímo na ty akcie. Výhodou teda je tady především to, že není to intradenní omezení. Tak, přejdeme rovnou do grafu, s kterým vlastně pro to intradenní obchodování budeme pracovat. Kliknu pravým tlačítkem, otevřu si tady nový graf. Tak a tady mám možnost si už nějakým způsobem předefinovat ten graf, vlastně co by mi měl zobrazovat, jaké vlastně funkce tam chci mít, jaký chci mít časový horizont, jaké chci mít vykreslení, jestli budu používat svíčky, sloupce a tak dále. Tak, já to teda nechám takhle přednastavené, pokud ještě obchodujete potom třeba i mimo hlavní obchodní hodiny, tak si to tady můžete zaškrtnout, zobrazit údaje mimořádné obchodní hodiny. U toho CFD kontraktu to zrovna nejde. Je to například u akcí. Tak, dáme OK. Pardon, to je jenom na předplatné dát. Tak, a teďka mě se zde zobrazil teda graf na toho CFD kontraktu na index SP500. Tak, teďka, kdybychom se rozhodli si upravit zpětně ten graf, tak my tady můžeme kliknout na tyto čtyři červené tečky, kde jsou parametry grafu a vyvoláme si opět to samé okno, jako když jsme ho otvírali poprvé, ten graf. Takže tady to můžete vždycky zpětně upravovat. Potom ty základní věci se dají třeba jenom kliknout tady a změnit to na pětiminutový graf, minutový a tak dále. Tak, co potom vlastně to zobrazení toho grafu, co se toho týče, tak my se v něm můžeme posouvat. Máme tady
jak horizontální, tak i vertikální možnost. A můžeme si to i různě roztahovat nebo zahušťovat naopak ty svíčky, takže zase si to můžeme upravit tak, jak chceme. Pokud to chcete vrátit potom do původní pozice, tak stačí tady kliknout na tuto žlutou ikonu a ono se nám to vrátí vlastně do toho původního nastavení. Většinou je nepříjemné mít tady úplně na kraji tu poslední svíčku, takže tady je šipka v pravém dolním rohu, kde si můžete odsunout trošku vlastně celý ten graf a mít tady prostor. Tak. Teďka pro to obchodování z grafu pro nás budou důležitá, teda, nebo bude důležité si sem přidat ty funkce, jako je ChartRadar, který najdeme na to, když klikneme na ikonu náhled. Tak přidáme si ChartRadar, to nám zde vytvořilo tedy vlastně ty čekající příkazy se nám zde budou zobrazovat v tomto poli. Tak potom panel kotací, ten nám ukazuje teďka nabídku, poptávku a množství nebo velikost té poptávky a nabídky. Pokud se vám tam nezobrazuje, tak zase v tom náhledu je to panel kotací. Zde ho můžete vidět, mám to zaškrtle. Tak a jako další si přidáme ještě panel tlačítek. To jsou takové základní věci, co my budeme potřebovat pro to, aby jsme co nejjednodušeji obchodovali z toho grafu. Tak pokud třeba budete mít víc těch příkazů, tak samozřejmě, když tady najedete na přechod z těch tlačítek na ty příkazy, tak se vám zobrazí dvojitá šipka a můžete si to různě upravovat. Tak, já si to nechám takhle. Teďka můžu kliknout rovnou na buy a vidím, že se mi zde připravil příkaz na nákup 100 kusů těch CFD kontraktů za limitní cenu a ta limitní cena je následující. Já to mám i vykreslené v tom grafu. Jakmile najedu na ten limitní příkaz na nákup, tak se mi zobrazí takováto dvojitá šipka. Kliknu levým tlačítkem a můžu si to posunout kamkoliv v tom grafu chci. Takže můžu vlastně i rychle si to takhle různě upravovat. Tak. Jakmile budu mít teda určenou tu cenovou hladinu, za kterou to chci nakoupit, tak kliknu na přenést a tím přenesu příkaz na burzu. Kdybych chtěl přiřadit nebo přidat ještě k tomu třeba profit target nebo stop loss, tak pravým tlačítkem kliknu do toho příkazového řádku, dám připojit a vyberu si, co konkrétně chci připojit. Ohraničený příkaz, to znamená, že si nastavím zároveň jak stop loss, tak i profit target. Pokud používáte pouze jeden, například profit target nebo jenom stop loss, tak si ho zde můžete také vybrat jako samostatnou volbu. Já tam dám teďka ten ohraničený příkaz. Vidíte, že se mi automaticky tady zase vykreslili do grafu. Mají nějaké určité předpřipravené hodnoty. Já si když tak můžu jenom kliknout, zase chytnout to a přesunout to. Stejným způsobem si to můžu upravit přímo v tom příkazovém řádku, tím, že do toho kliknu a přepíšu tu hodnotu. Tak, já to přepíšu třeba na 1930. To už je moc vysoko, 32. Kliknu někam jinam a hned se mi to posunulo. Jakmile si to stáhnu zpátky, tak se mi ta cena zase tady upraví. Tak pokud už mám připravený ten příkaz podle toho, jak mi to vyhovuje, tak stačí kliknout na přenést. Jakmile přenesu ten mateřský příkaz, což byl teda ten nákupní, a k tomu jsem přidal ty dva dodatečné, tak jakmile přenesu ten mateřský příkaz, tak ten se stane aktivním
A jakmile se vyplní, tak se mi aktivují ty druhé dva. Tak, já tady mám teďka vlastně shrnutí, že budu nakupovat za limitní cenu takovou a takovou 100 kusů. Profit taker nebo ta horní limitní cena, za kterou to chci prodat, je 1929,14 zase na 100 kusů a stejným způsobem mám udělaný ten stop loss. Tak, dáme nebrat v úvahu a přenést. Já tady mám ještě nastavený limit, tak já jenom snížím množství. To si tam samozřejmě potom, když tak můžete navýšit. Tím se mi to rovnou provedlo. Nakoupil jsem. Vidím, že jsem měl limitní cenu nastavenou až zde, na této výši, ale reálně se mi to nakoupilo zde, jak vidíte, tu zelenou linii. Nyní se mi aktivovaly ty druhé příkazy, druhé dva příkazy na ten profit target a na ten stop příkaz. Vidíte, že už jsou zde zelené. Jakmile to teda jedné z té hodnoty dosáhne, tak dojde k vlastně vyspořádání nebo dojde k spuštění toho příkazu. Jakmile se vyplní, tak ten druhý je zrušen. Tím pádem se nemusíte obávat, že ten druhý příkaz by vám tady pořád visel a jakmile by tam došla cena, tak byste se dostali do protipozice. Já vám to teďka ukážu tím, že vlastně ten stop loss posunu nad aktuální cenu, takže on se spustí a rovnou mě z toho obchodu vyhodí. Ještě se můžete podívat, že nyní mám pozici 10. Udělám to. Tak. A vidíte, že už mám pozici 0. Tak nyní tady bude chvíli viset ten vyplněný příkaz, za několik vteřin zmizí. Tak my si můžeme i přednastavit rovnou ten příkaz na ten nákup. Jak jsem vám tady ukazoval, jak když kliknu na buy, tak mně se automaticky nakupuje 100 CFD kontraktů. To může být pro někoho příliš velký objem, pro někoho příliš malý. Záleží, jak moc obchodujete, takže to si můžete všechno nastavit. Teď se podíváme na to, jak. Zároveň vy si k tomu příkazu už automaticky můžete přednastavit, že jak kliknete tady na buy, tak se vám tu vytvoří stop příkaz a limitní příkaz. Takže na to se teďka podíváme, jak si to vytvořit. Ještě je zde tlačítko Cancel All, což mi zruší ty předpřipravené příkazy. Dáme Cancel All, zmizely mi. A podíváme se teda, jak to nastavit. Důležité si je uvědomit, než to začneme nastavovat, vlastně jaký hodnoty ten instrument má. Vidíte, že tady jsou pohyby v celých bodech. Na Forexu, když se podíváme, tak na Forexu celý bod je příliš velký. Vidíte, že 1,1 a potom se to pohybuje po nějakých tisícinách bodů. Takže to je důležitá věc si uvědomit a proto se dá na každý instrument nastavit ta hodnota zvlášť. To je důležité proto, když nastavujeme ten automatický stop loss a profit target. Tak půjdeme na nastavení, tady jak máme ten klíč nebo globální nastavení. Tak na to klikneme, půjdeme na přednastavení a vidíme, že tady máme jednotlivé aktiva, která můžeme obchodovat. A teďka my si to můžeme přednastavit právě pro všechny stejně, anebo pro každý instrument zvlášť. A právě to je to důležité, co jsem říkal. Jakmile obchodujete třeba futures kontrakty, tak tam máte například pohyb v celých bodech běžný. Stejně tak tady
na těch CFD kontraktech či na nějakých akcích. Jakmile obchodujete Forex, tak právě tam je důležité si uvědomit, že se budete pohybovat někde v desetinách, tisícinách a tak dále. Takže proto si to můžete nastavovat pro každý instrument zvlášť a na tom Forexu si to dokonce můžete nastavit pro každý měnový pár zvlášť. Zde máte pouze minusko předtím Forex, když na to kliknete, tak se vám zobrazí všechny měny. Tak, všechno to ale potom má vlastně stejné vlastnosti, nastavuje se to stejným způsobem. My se teda budeme zaměřovat teďka na ty CFD kontrakty. Dám tady ty všechna povolená pole a vidím, že mám předpřipravené množství v té velikosti, je 100 kusů. Tak to bylo, jak jsem kliknul na buy, tak mě se automaticky připravil příkaz na nákup 100 CFD kontraktů, což je teda poměrně velký objem, tak já se rozhodnu ho zmenšit třeba pouze na 5 kusů. Nechám si tam jednotky, což je teda 5 CFD kontraktů. Tak, nyní mám primární příkaz, to je teda ten, když kliknu na buy, tak ten první, co se mi tady zobrazí na nákup, tak mám nastavený jako limitní. Můžu si ho samozřejmě upravit na jiný. Můžu si tady specifikovat u toho limitního příkazu různé odchylky, ale to už je spíše složitější. Spoustu lidí používá pouze market, záleží na tom, jak jste zvyklí. Já si tam nechám ten limitní, ale právě si k tomu přidám ten cílový příkaz. Bude tam jeden na výběr zisku, ten mi teda automaticky vlastně uzavře tu pozici. Takže pokud nakoupím, tak na té hodnotě, kterou já si nastavím, mi to prodá. Takže já si tam dám, je to výběr zisku, takže použiju limitní příkaz. A teďka si tady nastavím tu limitní cenu, vlastně, za kterou to chci prodávat. Já tam nenastavuji přímo hodnotu, ale vzdálenost od toho primárního příkazu. Takže já, když budu mít primární příkaz, například nákup na 1000, tak teďka, jelikož tady mám nastavený jeden bod od toho hlavního příkazu, primárního, tak by to znamenalo, že můj profit target je nastaven na 1001. Pokud bych to prodával, tak by to bylo na 999. Takže já si dám například ten profit target vzdálený 10 bodů od toho mateřského příkazu, primárního. A stop loss si nastavím jako stop a zase si určím vzdálenost. Ta bude minus 5 bodů. Tím pádem já vstoupím do obchodu, jakmile cena nebo hodnota toho jednoho CFD kontraktu se zvýší o 10 bodů, tak se mi obchod uzavře a já vystoupím se ziskem. Jakmile by šel obchod proti mně, tak pokud poklesne od té vstupní ceny o 5 bodů, tak já vystoupím se ztrátou na stop lossu. Tak, pokud to teda mám teďka nastavené tak, jak mi to vyhovuje, tak tady dám použít. Ono je tam jenom PO a pár teček, ale znamená to použít. A OK. Teďka, když kliknu na buy, tak by se mi měl teda udělat ten náš nadefinovaný příkaz. Vidíme, že už koupujeme pouze 5 kusů a limitní příkaz je 5 kusů, stop taky 5 kusů. Když se podíváme na tu vzdálenost, vstupujeme na 1919,24. 1929,24 je těch 10 bodů profit, jak jsem říkal, a 1919 vlastně je sníženo o těch 5 bodů a dostaneme se na ten stop loss. Tak já samozřejmě, když si to rozmyslím, že chci zvýšit to množství, tak jenom do toho stačí vepsat a změnit to, kliknout někam jinam a mně se ty příkazy zase upraví.
Tak, pokud teda takhle jsme spokojení, můžeme dát přenést, nebo zase si to upravit tímto způsobem. Jakmile chytnu vlastně ten vstupní příkaz, ten mateřský, tak posouvám veškeré hodnoty stejným poměrem. Pokud ale chci posunout pouze ten stop loss, tak musím najít na stop loss a snížit si ho. Tak, já si to teda dám tak, pokud s tím souhlasím, dám přenést. Tady to mě upozorňuje teda na ty market capy. Pokud to chcete mít zrychlené, tak dáte jenom, ať už se vám to nezobrazuje, a máte hotovo. Zase vstoupil jsem do obchodu, mám tady tu zelenou linii. Já z něho vystoupím a ukážeme si teďka, jak to vlastně ještě urychlit. Tak, pokud chcete pouze kliknout, aby se vám to koupilo, tak tady kliknete na tlačítko odjištěno. Tady dostanete ještě upozornění. A jakmile kliknete na buy, tak se vám automaticky ten váš příkaz převede už na ten trh. Takže já dám buy a už se mi to hned koupilo. Vidíte, že už jsem v pozici a je to teda takhle velice rychle. Už tam mám ten automatický stop loss, profit target a jsem teda v pozici. Tak, teďka zase čekám, jakmile mi to dosáhne, já z toho vystoupím. Tak, zde vidíte, že mám připravená rychlá tlačítka, mám je teda na buy, na sell. Jak jsme si předefinovali ten příkaz, tak stejným způsobem to funguje na prodej. Takže vidíte, kliknu na prodej, automaticky jsem prodal 5 kusů a mám stop loss a profit target zase na těch 5 kontraktů. Tak já teďka zruším to odjištění, ať se mi to pořád neprovádí ty obchody. Tak, zde máte ještě alert. Můžete si sem přidat teda určitou hladinu, na které se vám, buď to pokud jste v platformě, tak vám začne troubit, nebo to si tam můžete nastavit nějaký zvuk. Po případě, pokud nejste v platformě, tak vám přijde e-mail. Takže vy si tady nastavíte cenovou hladinu, že třeba až to prorazí tady tu hodnotu, takže chci, aby mě to teda upozornilo. Mám tady tu cenu nastavenou, znamená to, že buď to ta cena musí být rovná té, které jsem zde zadal, nebo vyšší. Když dám aktivovat, tak tady mám aktivní ten příkaz. Jakmile ta cena sem dojde, tak to začne troubit. Tak, kliknu pravým tlačítkem, dám smazat upozornění, ano, a upozornění odstraněno. Tak tady už je dotaz na to odjištěno. Tady v pravé straně u těch rychlých tlačítek je napsáno odjištěno. Je tam malá kolonka před tím, kterou stačí zakliknout a vám se zobrazí tady to upozornění. Doporučuji, než začnete s tím dělat na reálném účtu, všechno si to nastavit na demo účtu a pořádně se s tím seznámit. Protože samozřejmě, jakmile tam máte odještěná tlačítka, uděláte si špatný příkaz a uděláte automaticky na reálném účtu, tak to může mít. Nebo nemusí to být zrovna nejlepší způsob. Tak. To jsme si ukázali teda, jak nastavit ten příkaz, přidat k němu to ohraničení. Co ještě by mohlo být zajímavého, jsou tady ty tlačítka. Vy si je také můžete předdefinovat. Stejně tak jako ten graf. A teď se omlouvám, teď jsem se tady trošku ztratil, co jsem vám chtěl ukázat. Jo. Ještě když obchodujete více titulů najednou, tak vy si můžete buď to dát více grafů na jeden monitor,
Pokud jich nemáte víc těch monitorů, tak si prostě rozdělíte tady to okno na půl a budete tady mít dva grafy. Samozřejmě vy to můžete udělat tak, že si jeden zmenšíte a roztahujete si ho tady, ale mnohem praktičtější je jít na záložku soubor a dát přidat graf do okna. Tady nechte obě dvě volné, nebudete totiž používat ten cený papír, dáte OK a vyvolá se vám zase ta klasická tabulka na ten podklad. Takže vy vyberete, co tam chcete obchodovat, dáte Enter a musíte tady potvrdit, co chcete obchodovat. Takže já tam dám třeba USO akcie, mám tam minutový graf, OK, a vidíte, že tady mám dva grafy vedle sebe. Sem si zase můžu přidat veškerá ty tlačítka, chart trader, panel tlačítek a mám vlastně dva grafy úplně stejný vedle sebe. Můžu z nich s obou obchodovat. Když jsem třeba v pozici na tom levém, tak si jenom tady kliknu na zvětšení, potom si ho zmenším, mám tady hned ten druhý. Takhle si se můžete dát několik těch grafů. Samozřejmě, jakmile už tam bude, maximum je 8, ale to už bude dost nepohodlné, když tady budete mít všechny ty tlačítka a další věci k tomu. Takže je další možnost a to je, že si vytvoříte záložky. Stejně tak, jako je máme záložky v platformě, v tom classic tradingu, jak máte portfolio, commodity, forex, tak to můžeme vytvořit i tady. Uděláme to na záložce soubor, dáme vytvořit novou záložku, dáme tam zase titul, enter, pardon, překlep. A vybereme akcie a mám tady druhý graf a jenom si tady budu přeskakovat takhle. Zase stejným způsobem si se můžu dodat všechny ty chart tradery a veškeré věci, co chci. Tak, ještě mě tady třeba pořád hrozně zlobí tady to, jak když najdete na svíčku, tak se vám tam zobrazují informace o ní. To si samozřejmě můžete vypnout. Je to v grafech, v nastavení. A držte chviličku, teďka. Jo, Display Bar Details. Vy si to můžete buď to udělat tak, že se vám bude zobrazovat u té čipky, nebo to můžete úplně zrušit a teďka kamkoliv zajedete, tak se vám to už nezobrazuje. Stejným způsobem si to tam, když tak zase vrátíte. Je to teda záložka grafy, nastavení a poté display. Tak, teďka je tam ten, že se vám to vlastně pohybuje, nebo je to někde na středu. Tam to skákalo vždycky jako nové okno, takhle je to jenom v tom grafu, záleží, co máte rádi. Tak, já bych když tak, jestli máte nějaké dotazy, tak je napište do chatu, já bych vám je zodpověděl, nebo pokusil se. Kdyby nám nezbyl čas na všechny, tak nám je určitě pošlete e-mailem na info@linksbroker.cz nebo na to s.janu. Jenom bych zdůraznil, že zítra tady vlastně nejsem, takže když tak na to info vám poradí některý z kolegů, po případě pokud budete psát na můj e-mail, tak já vám odpovím po víkendu. Tak, teďka tady je studie, jak se sem přidávají, nebo takhle, ne studie, ale různé indikátory, které se právě v platformě nazývají jako studie. Tak vy můžete kliknout pravým tlačítkem do volného pole a máte tady přidat studii All Studies a tady můžete vyhledat z velkého množství různých studií. Pokud znáte ten název, jako třeba Bollinger Bands, dáte Boy a už vám to vyhledá. Stačí dát přidat, tady si můžete nadefinovat ty veškeré vlastně predispozice toho dispozice toho
Pardon, dispozice té studie a tlačítkem použít OK se vám to vykreslí v grafu. Tak stejným způsobem můžete jít přes editovat, tady máte taky studie. Je to stejné okno, jenom jiný způsob. Pokud ji tam nechcete, kliknete na ní, dáte odstranit a zase to potvrdíte. Tak, dotaz na nastavení toho grafu, tak to je ještě jednou tady vlevo nahoře parametry grafu, zde si to můžete nastavit. Jak vidíte, vy už si tady můžete přednastavit i ty chart trader a panel kotací, ten už tam mám dole a další. Když dám použít, tak už ho mám tady. Tak, je tady dotaz ohledně toho, kde jsou uložené ty příkazy. Tak, pokud vy zadáte příkaz, máte nakoupíno, máte tam ten stop příkaz a limitní příkaz, tak veškeré tady ty příkazy jsou uložené na serverech. Tím pádem, když vám vypadne internet nebo nebudete v platformě, tak to na to nemá vliv. Ty příkazy jsou teda přímo na trzích, jsou uložené na serverech, a tím pádem, jakmile ta cena vlastně dosáhne toho vašeho příkazu, tak on se vyplní. Samozřejmě, pokud je tam likvidita a tak dále. Ale jinak není problém, že vy nemáte přístup k tomu internetu nebo že máte vypnutou platformu. Tak, grafické úpravy grafu naleznete tady, zase v tom nastavení grafy. Máte tady barvy grafu, takže tady si to můžete upravit podle toho, jak chcete. Stejným způsobem si můžete předefinovat všechny ty studie. Tak ještě jednou na ty příkazy, jak si je předefinovat, tak zase na ten klíč globální nastavení. Zde máte přednastavení a vyberete si, jaké chcete mít přednastavené příkazy nebo u jakých těch nástrojů chcete mít přednastavený ten příkaz. Kliknete na to, například u futures, nastavíte si ho. Vy to můžete udělat, ale i pro všechny stejný, jenom jak říkám, pozor, na každém titulu se to bude chovat jinak. Futures kontrakty, akcie a Forex budou mít úplně jiné ty vzdálenosti pro ty stop lossy a profit targety, takže tam musíte vlastně počítat s tím, co budete chtít obchodovat, po případě si to vždycky upravit. Tak, ještě tady dotaz, když si něco špatně nastavíte a nebudete to moc vrátit zpátky, je tady možnost vlastně obnovení, když půjdete, pardon, já jenom tady zavřu tady to, když půjdete, nebo takhle, vy vždycky, když se přihlašujete, tak pod přihlášením můžete mít zaškrtnout, ukládat, nebo uložit na server, uložit nastavení na server. Pokud to máte zaškrtnuté, znamená to, že se vám automaticky ukládají změny v tom nastavení té platformy. Takže vy, když si tady třeba uděláte novou záložku, tak to máte uložené na serveru. Jakmile vy byste si tam nakonfigurovali něco, co vám nevyhovuje a nevíte, jak to vrátit zpátky, nebo něco omylem tady smazali, tak stačí kliknout tady na soubor, jít na Setting Recovery
A vidíte, že já tady mám právě několik automaticky uložených možností. To jsou všechno automaticky uložené věci. Tak já si vyberu den, na který se chci vrátit. Vyberu si třeba tady čtvrtek 4. února. Dám OK. Ta platforma jako kdyby spadne a restartuje se. Jakmile vlastně se znova načte, tak tam bude to původní nastavení, které jsem tam měl 4. února. Tuším, že tam bylo napsáno. Tak, jenom, že mám expiraci nějakého kontraktu. Tak. A tím jsem se vrátil vlastně do toho původního nastavení. Teďka si to můžeme ještě asi ověřit tak, že já jsem tam neměl ty přednastavená tlačítka. Nebo aspoň myslím, že ne, ale zkusit to můžeme určitě. Tak vidíte, že tady nemám to nastavení a když dám příkaz na nákup, tak se mi tady objeví pouze to původní, jak jsme měli těch 100 kusů. A nemám tady ani ty předpřipravené stop lossy a profit targety. Tak ještě tady dotaz na různé variace těch platform. Máme jich víc. Pokud nemáte třeba updateovanou Javu, nebo máte nějakou starší verzi té platformy, tak tam může být trošku rozlišné prostředí. Když budete hledat třeba ty konfigurace, tak to okno může samozřejmě vypadat trochu jinak. Většina těch funkcí by měla být ve všech těch platformách a nezáleží na tom, jestli je to Mac, Apple, pardon, jestli je to na Windowsech, na Macu nebo na Linuxu. Tam by neměl hrát roli vlastně ten operační systém. Takže tady to je všechno z mé strany. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na další webinář. Přeju vám příjemný večer. Naschledanou.